OK, takže čau, tady já jsem Garak.cz a vítám vás u dalšího dílu Warcraft 3 Frozen Throne a dneska se koukneme zase na kampaň za Prohromu, odkaz prokletých a podíváme se tentokrát na kapitolu 4. Návrat do Northrendu. Ale ještě než začneme, já to teda pustím, bych vám chtěl říct, pokud se vám video bude líbit, zanechte určitě like, napište nějaký komentář, po případě video sdílejte, to mi nejvíc pomůže. A v popisku videa máte můj Discord server, na který se můžete ještě tak připojit, kde budu dávat novinky a nový videí. Tak my rovnou jdeme na to. Kapitola 4. Návrat do Northrendu. O 3 týdny později vyhazují lodě flotily krále Lichů, síla zvyku, flotily krále Arthase, kotvy na ledovém pobřeží Northrendu. Northrend. Připadá mi to jako věčnost, kdy jsem tu byl naposledy. Něco ohrožuje krále Lichů. Musíme se rychle dostat k ledové koruně. Můj králi. Nejdříve musíme založit tábor, ale na tomto ostrově je nedostatek surovin. Co se to sakra... Vypadají jako vysocí elfové. Co tady dělají? Princi Arthasi, jsme krvaví elfové. Přísahali jsme pomstit duchy Kvel'Thalasu. Musíme očistit tuhle mrtvou zemi. Northrend patří Pohromě, elfové. Neměli jste sem chodit. Zapte je! Kupředu, za Pohromu. Zapte je ve jménu Ner'zhula. Kdo sakra... Děkuji za pomoc, mocný. Král Lichů mě poslal, abych ti pomohl, rytíři. Jsem Anbarak. Starobylý král ze Ažul Nerubu. Tvojí pomoc vítám, Anubaraku. Ale na oficiální řeči máme málo času. Musíme se okamžitě vydat na ledovou korunu. Tak, teď jste mohli vidět ukázku, kde jsme se vlastně seznámili tady s Anubarakem. Já koukám, kolik tady mám jednotek. Tak jo, tady to si dáme na trojku. Někde tady musí mít základ. Nebo takhle. Sakra. Tak, takhle si to dáme na trojku a Illidana, teda Illidana. Arthase si dám takhle na dvojku. No, přečteme si úkol. Přistání. Zničit baštu krvavých elfů na ostrově. Krvaví elfové obsadili pobřeží celého Northrendu. Musíte dobít jejich baštu ležící dále od pobřeží a získat pro sebe tamní suroviny. Tak, jasný, máme tady nějaký lodi, jak můžete vidět. Ale ještě než začneme, tak se vydáme tady takhle doleva. Můžete vidět, že náš Arthas má 7. level. Já nevím, na jakém levelu jsme skončili minule. Ale tak. Ďáblové pekelní se na ní mohou zahrabávat. Jo, to je taky zajímavý kouzlo. A to je, když se zahrabou, tak oni vlastně se zneviditelní a obnovuje se jim rychlejší život, což je určitě super. Tak, co pak to tady máme? Já bych možná něco mohl dát tady k tomu Anubarakovi, ale asi zatím ne. Tak můžete vidět, že tady je takový vtipný podle mě. Tady můžete v podstatě vidět, tady můžete vidět sněhuláka a má na hlavě kostru nebo lepku. Hele, příběhově, abych vám to řekl, tak příběhově vlastně tohle to nedává moc smysl. Jelikož příběhově elfové Illidan a Lady Vash byli překvapení, že vůbec tady Arthase se potkali. Takže tak, hele, není nič mi dělá. Já se koukám, že tady už mi taky nič dělá. Tak, dejte mu co pro to. Padlo z něho něco. Pěkný prd. No, tebe si tady dáme teda dozadu. Vy můžete zatím sezbírat tady kostry. Hele, prsten ochrany plus 2. A teď jste vlastně mohli vidět, že Arthas byl spíš překvapený, že tady jsou ty krvaví elfové. Než opačně. Tak, ty guly jsem si tamhle odvolal. A my teďka půjdeme zabít tady týpky, kde se nachází zrovna jeden easter egg. Já se vám než tak omlouvám, já jsem strašně dlouho nenatáčel. Já ty videa mám teda předtočený, proto vydávají takhle, ale... Teď, jak jsem dlouho nenatáčel, tak zase mám mluva, nebo jak to mám všechno říct. Já nemám ani vylepšený, na to koukám. A teď jsem se najel úplně blbě. A není čte mi ty děla. Plus. No, nevadí. Tak.
My si tady teďka vlastně můžeme zničit tyhle ty stany. A jelikož jsme zničili ty stany, tak teď tady můžeme zabít ty tučňáky a ten velký má tady prsten přesily, který si vezmeme asi tady s Anubarakem a dává nám to sílu, obrotnost a inteligenci plus jedna, což je pro mě hodně dobrý. No. Já teda teďka tady nastupím teda do těch lodí a zautočíme se tady na tu elfí základnu. Já se kouknu, co tady všechno prodávají. A kolik mám hlavně peněz? Já bych si mohl najmout tu bitevní loď. Jo, to bude hodně dobrý. Ajajaj, oni jedou za mnou lodi, já myslím, že to bude obráceně. Tak. Jinak já jsem rád, že jsme se vydali tady do Northrendu, jelikož to je mý oblíbený prostředí, jelikož já miluju strašně, mám rád strašně mapy celkově se sněhem, anebo když tam sněží. To stejný, jelikož teď natáčím sérii Gothiku, až budeme v Nordmaru, tak to bude taky má oblíbená část. Tak, my tady můžeme vyrazit. Já nejdřív asi vyrazím tady s těma mýma loďma. Není to ani časově nějak daný, že to musíme za nějaký čas splnit, takže si můžeme dát chvilku oddech. Tak, vypadá to, že na nás nemůžou útočit, to je suprový. Tak já takhle pomalinku, ale jistě zdaleka budu dobývat. To by bylo po nich. Víte, jak se to říká lidi, musíte jít na to chytře. Vy mě, na mě dostřelíte, no tak to se mi nelíbí. Tak, vystupte si. Já předpokládám, že by nám teď neměl umřít Arthas, jelikož se můžeme koupit, ale koukám, že to tady v těch úkolech není. Takže jsem zvědavej, co by se stalo, kdyby vám schválně umřel. Já si myslím, že by ta hra se jakoby skončila. No jo, ale nevím. Ale myslím si, že tohle nedomysleli trošinku. Já jsem si tady vlastně nechal ty kostlivce, nebo ne kostlivce, já už ani zapomínám na ty jména, ghouly. Přívěšek energie, no tak to hned dáme tady Anubaragovi. Tak, ještě zničíme tamhle to na ty pilotí jezdce. Můžete vidět, že tady máme otep dříví i zlatý mince. To je určitě super, tak jo, zlatý mince bereme. Inteligenci. Já bych to mohl dát tady Anubarakovi. Tak, jdem na to. A máme zničit vše, nebo stačí tyhle budovy? Vypadá to, že musíme zničit všechno, okej, nevadí. Mě to žádný problém nedělá. Tak, tímto bychom splnili úkol. Ti elfové jsou bláhoví. Nelze se divit, že jsme tak lehce zničili jejich zem. Škoda, že jsem zde nebyl, abych tě zastavil. Je to už dávno, Arthase. Princ Keltas, neviděl jsem tě od... Ty jsi vůdce těch elfů. Alespoň této skupiny. Utkal ses pouze s průzkumnou jednotkou. Porazit lorda Illidana nebude tak jednoduché. Illidan? To on stojí za touhle invazí? Ano, je to on. Naše jednotky jsou velice silné, Arthase. Právě teď pochodují k ledovci ledové koruny. Nedokážeš přijít včas, abys zachránil svého drahého krále ličů. Ber to jako odplatu za Kveltalas a jiná příkoří. Spěchej, mý nepřátelé jsou blízko, už nemáme čas. Jsi v pořádku, rytíři smrti? Mé síly slábnou, ale budu v pořádku. Má pravdu. K ledovci se nedostaneme včas. Jsou zde i jiné cesty, rytíři smrti. Starobylé království Ažul Nerub leží hluboko pod námi. Ačkoliv padlo v temných dobách, je to nejkratší cesta k ledovci. Nemáme na výběr.
Veď nás, Anubaraku. Tak, přesně tak, nemáme na výběr. No, já se teďka chvilinku budu věnovat tady tomu městečku, tak zaprvé si tady postavíme nějakou obranu ve formě ziguratů. To by mohlo stačit. Tak, teď si postavíme kopku. Ten vlastní artefakty, které by nás mohly ochránit při našem putování. No, takže máme tady hlavní úkol, průlom, zabít strážce. Když teď máte dostatek surovin, stačí prolomit průchod do Ajolneru. Jeho obránci prahnou pouze po zabijení a krveprolití, zlikvidujte je a průchod budete mít volný. Tak, dračí zásoby, zabijte draka Saffirona. Starobylý drak Saffiron leží v nedaleké jeskyni, podle pověstí hlídá úžasnou sbírku mocných předmětů. Zabijte draka a zmocněte se jeho majetku. Tak, jasný. Já tady teďka ještě využiju lodě a vemu si tady ty dva ghouly, aby mi začaly těžit dřevo, tak to je teďka celkem fail, že jsem na to nemyslel dřív. No nevadí. Já si myslím, že my teda nejdřív počkáme, protože si myslím, že na nás zautočí, ale půjdeme si najít toho draka, protože pak budeme mít jako jednotku, což bude určitě fajné. No, já teda přesunu ty kostlivce a mohli jste vlastně v té ukázce slyšet, že vlastně se znají, že jo, Arthas a Keltas. A oni se vlastně znají ze školy, znají se ze školy, když Arthas studoval v, jak se to tam jmenuje, v Dalaranu. Tak, teď už byste mi asi mohli postavit, ne, tady věci. Tak jo, postavíme si tady, tohle to si postavíme. Sem bych si měl možná postavit radši teda to pohřebiště, když nad tím přemýšlím. Vrať se k těžení, tak postavíme si nějakou obranu. Já si myslím, že může jít zautočit na toho draka. A království Ajolneru, kdy vás zajímalo, co je království Ajolneru? Tak je to v podstatě království pavouků. Proto tady můžete vidět, jak mají hlášky tyhle ty pavouci, jak vlastně říkají za království pavouků. Oh. Můžete vidět, že jsme dostali sobě masku, tu si teda vemem. Ta by nám měla dávat o 50% rychlejší manu, ok. Tak já dám tady kámen many Anubarakovi a vemu si sobě masku. To by šlo. No my jdem teda pokračovat dál. Oh, hlavně mi nezabij tady nekromanty. Škoda jich. Tak, to by bylo. Svitek ochrany. No, já to takhle vyhodím. Takhle si to vemu. Dáme svitek ochrany na nás. Kdo sakra jsou? Nikdy jsem takové v Nordrendu neviděl. Nepochybně. No a jelikož máme ten svitek ochrany, tak rychle tady vyběhneme na toho draka. Ou, ale vás je tady víc trošku. Kdo se odvážil vstoupit do mé sluje? Jsem Saffiron, služebník Maligose, vládce kouzel. Vysvětlete to. Nemáme čas, velký Virm. Přišli jsme tě zabít a získat artefakty, které si za staletí nashromáždil. Upřímnost. Jak neocelé. Nikdo nepřežije souboj se Saffironem. To si možná jenom myslíš. No a teda tady dám i manu. Vykouzlíme si tady nějaký mrtvoly takhle. Oh. Kámo, ten má damage. 50 až 100 a 50 až 100. Ty jozo. No, jelikož my máme tady ty ďábly pekelný, ty pavouky, tak je to celkem easy ho zabít, jak na to koukám. Mé moci se nic nevyrovná.
Rochmraku, nevím, co to dělá, ale tak stranu vemem. Ještě tady zabijem teda ty vedlejší modrý draky. Nebo to nebyl Saffiron? Tady lítá Saffiron, ale asi teď nejsem úplně jistý. Ne, není to Saffiron, okej. Okay. Tak, to by bylo. Nice. Pořád mám dost sil, abych tohle zvládl. Působivé. Šetři své síly, rytíři smrti. Před námi je dlouhá cesta. Hohoho. Ho, ho. Tak, super. Máme Saffirona. Tohle bude super s ním hrát. Já teda tady nejdřív vejdu s Anubarakem a vezmeme si tady věci, co jsme dostali. Tak o ty dřívý obratnost, to je určitě nice. Sílu, inteligenci, všechno bereme, ten s námi bude až do konce. Autočné dráby plus 9. Co dělá ten roh mrahků? Probuďte hrdinovou schopnost vytvářet mrak, který umožní nepřátelským věžím palbu. Okej. To vypadá, že to bude nice. No my se teda vrátíme tady do našeho hlavního tábora. Tak, gulové nám tady těží, to je dobře. Já si tady teda postavím další budovu. Tak, já si opravím ty stroje. Vylepšíme si tady všechno, co je možné. Já nevím, jestli si můžeme kupovat hnuse, ale asi jo, tak to bude docela easy tahle mapa. Protože si koupím třeba 3 a ty nám to budou tankovat a budeme mít vystaráno. Tak, ty se vrať k těžení. Tak, tohle mám taky opraveno. Já teda půjdu teďka doleva, ještě než vyrazíme s těma loděma. My jsme se ani nekoukli, co tady máme, ale já si myslím, že tady zrovna nic není, takže to je v pohodě. Koukám, že tu hnusy máme, tak se hned koupíme. Koupíme si obsidenou sochu, možná 2. Tak, takhle se mi to líbí. Tak, nekromanta. Samozřejmě máme smrtonožku, takže můžeme hrát i vlastně za krvavý elfy a nevím, jestli tady jsou nagy, ale myslím, že tady jsou. Ale to my dělat nebudeme. Myšleno, že za ní můžeme hrát, že bychom si mohli ovládnout jejich dělníka a pak budeme moct stavět jejich budovy. A tak, ale to si myslím, že nepotřebujeme. Tady dole je tam něco, tam asi je nějaká základna, když na to teď tak koukám. Já se s těmahle loděma dojedu sem. A jelikož mám docela dost peněz, já nemám dřevo, aha. Tak nic. Tak já se tady vylodím. Takhle by to šlo. Tak, zatím dobrá práce, jak na sebe koukám. Musím se poplácat po zádech. Tak, co já si tady můžu vylepšit? Já si tady vylepším teda tohle kanibalismus. Vylepšíme si tady dlouhodobost koster, vylepšíme si tady nakažlivost mraků. Mě za chvilku umře Arthas. Ne. Já zmatkuju. Dobrý. Fú lidi, to bylo ofous, to bylo ofous. Co tady dělá ta loď, sakra? Vypadni. Tyjo, já tady zase zmatkuju lidi. Až moc. To jsem nechtěl. Zpátky. Kašlu na to. Za chvilku se sem vrátíme. Koukám, že jim šli pomoci tady elfové. Nás tady vylodím. No vyloďce. Já se sem pošlu jednoho dělníka. Ten mi tady opraví lodě, prosím vás. Tak, tohle bychom měli. Tak.
Takhle by to šlo. Koupíme si tedy ještě nějaký ty pavouky, tady třeba tři. To by mělo stačit, nějaký nekromanty. A já vám to tady asi střihnu, jelikož tohle bude trvat pěkně dlouho, si myslím. Tak, jsem zpátky. Zrovna na mě tady zautočili, jak můžete vidět. A udělal jsem si menší armádku. Já vám ji hnedka ukážu. Já teda hnedka ji tady přesunu a vylodíme se tady. Tak. Samozřejmě jsem si koupil tady podpůrné lodě. Tak. To je nice. Co zase? Tak. Tohle si vezmem. Hnedka to použijem tady na hrdinu. Nice. Tady to použijem taky na hrdiny. Super, super, já jsem spokojen. Tak, bojujte, bojujte. Tak, ty jo. Lidi jako, musím říct, že mi to dalo zabrat, jak dlouho jsem nehrál ten Warcraft. Ale zatím v pohodě teda, pohoda, pohoda. No, já jsem teda ale spokojený, já si teda ještě teda půjdu zabojovat tady s těma loďma. Naše vojska jsou napadena. Tak, tady bychom to dobili, jak na to koukám. No, já jsem spokojený. Koukám, že tady mi nikdo neumřel. Tady mi umřeli ty nekromanstři a ještě povostěl a ještě jeden ten obsidenová socha. Tak, my se teďka můžeme vydat tady doleva a už bychom to mohli vlastně ukončit. A nebo se můžeme vydat ještě jiným směrem, ale my to teďka uděláme takhle. Já tam teda nebudu chodit úplně na ten konec. My si samozřejmě tady dobijeme ještě tyhle ty jednotky. Ale... ou. Koukám, že i lodi začaly útočit. Ou, co to je tady za přepadení, sakra? Co nečekal. O, sakra, já měl tady mít ty mrtvoly svý, no nevadí. Tyjo, kámo, vy mi dáváte jako celkem. Co se to tady děje? Naše vojska jsou napadena. Tak, runomanej, ta se mi určitě bude hodit, to je super. Utočíme na město. Oh. A zrovna ještě tyhle ti, jo. Ty jo, dohaj. Hezky, hezky. Co já s tím udělám? Já tady potřebuji pavouka. No, my se vydáme pomalu listě dolů, já si myslím, že tady dolů už na nás nic moc velkého nečeká. No, pár medvědů, to není tak hrozný. Dávej si pozor. To by šlo. Slyšel jsem zaříkávání. Tak, super. A pokud se to tady zboří, ano, zbořilo se to tady. Já si myslím, tyhle ty jednotky si tady můžeme nechat. Já si nechám jenom naše hrdiny.
Vy byste mohli přestat, hele, tady na mě takhle utočit. Tak. A jelikož my když půjdeme tady dole, tak tady je taková tajná věc, je tady takový easter egg. Jdeme teda nejdřív doprava, já vám to chci strašně moc ukázat. Mrazivý smutek hladový. A našli jsme tady krále tučňáku. To je dobrý easter egg. A dává nám ring nebo prsten ochrany plus 4 prostě. Tučňáčí král, nemůžeme ho zabít, má 13 života. No, co mi teda se vezmeme místo toho? Já koukám nějaký předměty, který bychom nepotřebovali. Tohle jsou takový dobrý věci všechno. Možná ten prsten tenhle ten přesily. To je nejhorší, co bych mohl mít. Je ten mrak. Budu já to potřebovat vůbec? Já jsem to teď doteďka teda nevyužil, ale budu já to potřebovat. A ještě jsem si všiml, že já trouba jsem si nevyužil toho draka, já jsem na něj zapomněl. Ale ještě ho můžeme využít, nevadí. Já jsem si říkal, že jsem nějaký slabý proti ním a co vyhodíme? Boty skeletalasu plus 6 bych si nechal. Prostě ten ochrany plus 2, to není tak hrozný. Já bych mohl dát tady to. Takhle to uděláme. Náramek znešenosti, což dává plus 2 všechno, dáme tomu Anubarakovi a my si vezmeme tady prsten ochrany plus 4. Jo, takhle to jde. No, snad jsem to nějak úplně neudělal blbě. Ten orb je duchci, jelikož on vám vlastně umožňuje útočit na létající jednotky. Čehož bych se vlastně nechtěl zbavit. Máme tady svitek many, no ten nepotřebujeme. No my se tady můžeme vrátit nahoru, jdeme si teďka zabít pár tady těch červených. Těch elfů. Tady je vlastně ještě elfí základna, my se tam asi ani koukat nebudeme, protože tam není nic zajímavého. Tam je prostě takhle elfí základna, jak můžete vidět. A já si teď nejsem jistý, jestli se tam dá vůbec dostat. Ono se tam dá dostat tady hořejškem vlastně. No možná se tam koukneme, ale nechci nic slibovat. Tak. Vy všichni teda můžete jet se mnou. Já už snad žádný dřevo nebudu potřebovat. Tak, ještě jsem tady nikoho nechal, vypadá to, že ne. Tak jo, jste připraveni. Tak, vylodíme se tady. Tak, nice. Jak to uděláme? Tady to si vezmeme do trojky. Ne. Dávej si pozor. Co zase? Pluv, hlupáku. Ou, já jsem zapomněl na nekromanty, no snad mi nebudou chybět. A já si myslím, že bychom si už rovnou mohli jít zautočit. Teď si uvědomuji, že tamhle nahoře vpravo, jak bylo to zemětřesení, tak je asi ještě něco zajímavého, tak bychom se tam přece jenom měli jít kouknout. Jelikož by byla škoda, kdybychom to neudělali. No, tady jsme to zničili raz dva. Koukám, že tu jsou tuskarové, tak se sem pak půjdeme ještě dozabít. A tady ještě vlastně jeden easter egg, no, na ten bych úplně zapomněl. Já se tady teda ještě s drakem půjdu kouknout tam dolů, jestli tam vůbec má cenu chodit. No, to by bylo. Lodě se prosím vás přesuňte sem. Co ten nekromant? Ten už se taky kupuje. Nice. Tak se nastup do lodi. Ta loď pak pojede s touhle lodí sem. Tak, Saffirone, co nás tady čeká? Můžete vidět, že je tady právě jenom ta jejich základna, kterou nemusíme dobít, protože tam ani snad nic není. Tak jo, vy se ještě vyloďte.
tady mi nikdo poroučet nebude. Bezvěrci prolomili naši obranu. Už zase na nás útočí. No mě už je to teď v podstatě šumák, že jo? Mě už to můžou zničit celé to město. Tak, musím říct, že ty tuskarové jsou normálně strašně těžký nepřátelé a potkat se s nima je jako docela pokule, že jo, je to s nima hrozný. Ale jelikož my máme teďka tak silnou armádu, tak je to pro nás úplně pohoda. Svitek slabého obnovování, no to nepotřebujeme. A tady tady necháme jenom hrdiny. Tak Artasi, ty zatím tady znič všechny tyhle ty stany. A ten easter egg spočívá tady v tom, že my tady vlastně můžeme dělat tohle. A tady jeden z nich, jeden z těchto tučňáků, je nezranitelný. Nebo by měl být nezranitelný. Tak, zničíme tohle. Jestli teda jde. Tak vypadá to, že to jde. A já tam stejně nevidím dozadu. A vy ho vlastně můžete sebrat. Jakožto předmět. Tak, já tam můžu projít, super. To jsem ani nevěděl, že to jde. A tady jeden z tučňáků. Jediný, který tady přežil. Ou, on tady není, já jsem ho zabil. Já myslím, že má být nesmrtelný. No, prostě... Tak trošku fail. Jeden z tučňáků by se tady měl jmenovat, já možná hraju na jeden peč a nevím, jestli to pečli pryč, ale měl by tady být prostě tučňák, kterýho si můžete vzít do inventáře a když na něj kliknete, tak on vám vlastně udělá tučňáčičí zvuk, prostě pískne. Ale nevím, kam se zatoulal malé, já ho tady nevidím. No nevadí, to je easter egg každopádně. A my už jdeme tedy asi dohrát tuhle misi, už to trvá stejně díl, než bychom asi chtěli. Zlatý důl se zřítil, koukám, že město nám přežilo, takže v pohodě. A my jen tak, pro nic za nic, uděláme tohleto. My zničíme si celé město, jelikož stejně už je to jedno. A já tohle nikdy nedělám, tohle vám vlastně vrací suroviny. I když je to zajímavá feature, tak já jsem ji nikdy popravdě nevyužil. A já pořád zapomínám na toho draka, takže... Takže bych si měl dávat pozor. Přesně jak řekl Artas. A my můžeme pokračovat dál. Tady už není nic tak hroznýho, co by nás mělo ohrožovat. Tak tady se jenom tak koukám, jestli jsem tady na něco nezapomněl. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že tady je fakt jenom ta základna. No a my jdeme teda dál. Já jsem tady udělal pár failů v tomhle díle. Doufám, že to až tak nevadí. Třeba jsem nevyužil ty krále. Hlavní úkol nesplněn. Všechny vaše budovy byly zničeny. Lidi! Cože? What the fuck? To bylo v hlavním úkolu, že mi nesmí zničit budovu. Tak to je fail, lidi. Hele, víte, jak to uděláme? Uděláme to tak, že já to tady střihnu, já si to tady možná sčítám a rychle projedu, vezmu si ty věci a setkáme se u konce. Ach jo. OK, takže čau, lidi, já jsem zpátky. Můžete vidět, že tady na mě zrovna útočí, to je jedno. Můžete vidět, že používám teda cheaty. A tady byl jeden ten easter egg, ten malý Timmy. A teďka chytře na něj budu pomalu klikat, abych ho našel. Tady máme malýho Timmyho. Toho malýho Timmyho si můžete vzít takhle i do inventáře. Počkejte. Tak, tohle by mělo stačit. Tak. Tak kde je malý Timmy? Tady je malý Timmy. On by měl jít vzít do inventáře, ale koukám, že to nějak teď z nějakého důvodu nejde. A koukám, že i ten malý Timmy není jakoby... Já nevím, co to je, jak to, že nemůžu vzít? Protože vy, když jste na něj klikli a měli ho v inventáři, tak dělal vlastně tenhle zvuk. No, a když ho zabiju? Tak nic. Zajímavý. Možná ho můžete brát až potom, co si vlastně promluvíme tady s tím králem, ale já jsem to teda neskoušel. Já jsem tam teda ještě teďka nedošel. Tak, vy můžete jít zpátky tady do lodi. Tak,
A můžete vidět, že tady vlastně je přesně ten tábor, jak jsem říkal. Koukám, že tady není ani Keltas, takže asi o nic nepřicházíme. Samozřejmě, když hrajete sami, tak si tady můžete dát challenge, že to všechno prostě porazíte. No, já tady vyrazím teda semka. Já si tady za chvilku ty cheaty zase vypnu, aby jsme si tady dobojovali ten konec bez cheatů. Což bude ještě trošku námaha. Ale nejdřív tady s cheatem a teda dobijem tohle. Tak, okej. Já si myslím, že by teď ty moji hrdinové mohli jít takhle spolu. Dolů. Armáda se nám zatím o to postará. Tak, to by bylo. A já koukám, co jsem přišel, o jaký předmět jsem přišel, asi o žádný, že jo, zatím. No, armády na mě čekají, já rychle tady budu tady zatím králem. Přeskočíme ukázku. Takový film jsem fakt nečekal, protože tady se snad nikde jako nepíše, že by vaše město mělo vstát a že ho nesmí zničit. Tak jsem si myslel, že to je v pohodě a nakonec ne. No tak já se vrátím sem nahoru, já se zatím teda vypnu cheaty na nesmrtelnost a na zabití jednou ranou. A ty cheaty jsou taky zajímavý, protože vy vlastně, když si vemete a si umíte anglicky, tak cheat na nesmrtelnost je Who's your daddy? Kde je tvůj taťka? Takový obscénní vtip, ale nevadí. No, my teda tady můžeme pokračovat dál, to I see dead people, což znamená, já vidím mrtvé lidi v angličtině, což je vlastně easter egg na jeden film, myslím si, že se jmenuje Šestý smysl, tak... Oh. Tak ten je taky podle mě docela dost hustý. Tak, pojďte rychle tady zničit všechno, co můžeme. Tak, to by bylo. Jdeme pokračovat dále. Koukám, že ty mý kostlivce zdolali, jo. Jak se to mohlo stát? Sakra. Tady mi nikdo poroučet nebude. No ty pavouci už mi tady začínají štvát. Ono jich je strašně hodně hlavně. Tak. To by bylo nice. Tak chvilku klídek, chvilku si odpočinem. Chvilku se tady zorientuju. Tak, ok. A jdem dál. Koukám, že jsem zapomněl na jednu věc, a to je si vylepšit tady ještě jednou ty nekromanty svý. A co děláte vy mý děla, prosím vás? Ježkové oči. Ježiškote. Zase faily, samý faily. Tak, já tady teď zabavím ty pavouky, aby se nemohly spamnovat. No, koukám, že tím svým rašováním mi umřeli dvě děla, jeden nekromant. Nejsou to nejhorší ztráty, ale nic dobrýho to taky není. No, já si myslím, že teďka bychom si mohli stihnout, aby mě nezabili. Tak, tady by to nemělo být nějak moc těžký. On má teda strašně moc života, ale to je tak všechno, co má. Ten damage je taky... No, to se dá. Tak jdem na ně. My si nejdřív tady zkusíme pomalinku zabít tyhle ty, aby se na nás všichni zase nevrhli. Už jdou na nás.
Co zase bosky? Tak. Jaká je bolestí? Na mě tohle. Bezvěrci prolomili... Ne, mi kouzlo. Uteč. Tak, v pohodě, můžete vidět, že nic hroznýho to není. Nice. Poslední jednotka. A máme vyhráno. Úkol splněn. Průlom. Tak, konečně to máme za sebou, lidi. Znova to hrát, to nebylo nic příjemného. Jsi si jistý, že kledovci vedou tyhle tunely? Nic není jisté, rytíři smrti. Ruiny jsou zrádné. Ale to riziko za to stojí. Dobrá, pojďme tedy. Tak, ok, to by byl všechno. Já dám tady ukončit misi. A koukneme se, na co se koukneme příště. Příště nás bude čekat pád pána děsů. Takže to znamená, že si zase zahrajeme za Sylvanus Windrunner. Tam budou teďka dvě mise po sobě, myslím, za Sylvanu. A pak už zůstaneme jenom u Arthase, doděláme Arthase a půjdeme na Rexara. Nevím vůbec, jak budu ty Rexarovo videa, jakým stylem je budu točit, jestli to bude jedno video třeba 3-hodinový, protože ty jsou fakt dlouhý ty mise, nebo ty kapitoly. A já vám tady děkuji, že jste se koukali, doufám, že se to dalo na to dívat, jelikož dlouho jsem nehrál, tak mi to nešlo. Byl jsem strašně uspěchaný, takže jsem to prodloužil ještě díl, než to muselo být. Sám jsem se zničil město, facepalm, a mějte se krásně, čus.